Já tě zabiju. Ahojky všichni, já vás vítám u nového videa a omlouvám se za zvuky, které tady uslyšíte kolem, protože můj úžasný bratr nemíní sklapnout a dělá hovadiny. Já vás všechny ještě jednou vítám u nového videa. Dneska jsem se rozhodla pro vás natočit další z kecacích videí a bude to o přijímačkách na střední školu, protože spousta lidí už mi psala prostě jak se mají připravovat na přijímačky, že se přijímaček bojí a nevím co všecko, takže jdeme na to a tohle to bude prostě pro vás. Tak já jsem teda dělala přijímačky v době, kdy se ještě dělaly sciotesty. Teďka je to myslím má Cermat, ale prý je to jakože podobné. Takže nevím, dělala jsem přijímačky z češtiny, z matematiky a z všeobecných znalostí. A moje příprava na přijímačky vypadala asi tak, že jsem se teda učila na ty všeobecné. A to jsem se vlastně učila hlavně zeměpis a dějepis. Prostě učila jsem se také ty letopočty, nejvyšší hory, prostě pohoří, města a nevím co všecko. A vlastně, když jsem došla na přijímačky, tak na češtinu jsem se ani nepodívala. Takže prostě tam jsem to dávala nějak tak jakože, co jsem si pamatovala z patra, tudíž prostě proto ty přijímačky z češtiny pro mě dopadly nejhůř. Pak přijímačky z matiky, já jsem s matikou nemývala problémy, chodila jsem i na matematické olympiády, takže matematika mi šla celkem v pohodě. A všeobecné testy, tak k mému překvapení pod pojmem všeobecné testy jsem si představila právě ten zeměpis, dějepis, přírodopis, prostě takové ty všeobecné znalosti. A k mému překvapení vlastně všeobecné testy byly další otázky z češtiny a matiky namíchané dohromady v jeden test. Takže dokážete si představit mé zklamání, když jsem zjistila, že jsem se mohla podívat radši na tu češtinu, než na ten dějepis, zeměpis a další tyto vědy. Ale tak stalo se a dostala jsem se úspěšně na obě školy. Hodně lidí mi píše, jak se má připravovat. Já říkám, že prostě já jsem se nepřipravovala. Pokud na základce dáváte pozor, tak ty znalosti prostě máte tady. A buď se musíte jenom oživit, a nebo prostě se holt budete muset našrotit něco, co vlastně z té školy nemáte. Ale prostě podle mě každý člověk ty znalosti má prostě tady a akorát je musí umět použít prostě v ten daný okamžik. Co takové důležité, tak 100%, když víte, že budete dělat přijímačky, tak se třeba, já nevím, 2-3 dny před přijímačkama už na žádné prostě ty testy nedívejte, už si dávajte takový ten klidný režim, ať se zbytečně nestresujete. Den před přijímačkami se pořádně vyspěte, já vím, že to moc nejde, ale snažte se jít do postele dřív, abyste se vážně prospali, protože pak, když píšete testy a být ospalí, tak to není moc super. Když budete ty testy psát, můžete si vzít nějaký talisman nebo něco, já jsem třeba měla řetízek s přívěškem, takže jsem celou dobu takhle prostě mačkala ten přívěšek. U těch testů se vůbec zbytečně nestresujte. Pokud nějakou otázku nebudete vědět, tak si ji prostě vynechejte a běžte dál. No samozřejmě ne, že vynecháte všechny otázky, ale takové to, co fakt jako třeba nevíte, nebo jste třeba nikdy neslyšeli, nebo tak to prostě vynechejte a běžte dál. A až ten test prostě kdyby napíšete a zbyde vám ještě trocha času, tak se k těm otázkám vrátíte. Je to takový úplně nejlepší, co můžete udělat, protože když prostě nějakou otázku nevíte, tak je zbytečné se na ní seknout a já nevím, třeba 5 minut přemýšlet nad jednou otázkou, když vám na jednu otázku vychází asi 3/4 minuty nebo minuta prostě. Takže zbytečně se nestresujte nějakou otázkou, co nevíte, vynechejte jo a běžte dál na ty otázky, co prostě víte. Ať máte o to víc bodů. No, nesmíte se zbytečně stresovat, prostě ty informace v té hlavě máte a když se budete stresovat, tak prostě zablokujete ten přesun těch informací z těch šuplíčků, co v tom mozku máte, aby vypluli na povrch. Takže se nesmíte zbytečně stresovat a prostě snažit se vzpomenout si vlastně, co po vás chtějí v té otázce.
a tak. Já jsem teda dělala i přijímačky jak kdyby talentové, protože na střední pedagogickou školu se dělají přijímačky ještě z projevu, vlastně jakože zkouší, jak mluvíte, jestli nemáte nějakou vadu a tak. A pak ještě teda hudebka, tam se zpívá, vytleskává se tam rytmus, a ještě můžete zahrát na nějaký hudební nástroj, pokud hrajete. U nás na škole se teda hraje na klavír, na flétnu a na kytaru. A pokud hrajete, já nevím, třeba nenapadá nic takového, třeba harmonika, saxofon, nebo prostě cokoliv jiného, nějaký hudební nástroj, tak si ho tam můžete sebou přinést, no tak ne třeba harfu nebo něco takového, že jo. A prostě pokud hrajete něco takového malého, tak prostě si to můžete přinést a ukázat jim, že na to hrajete. No, takže to by bylo tak nějak, hodně lidí se mě teda ještě ptá, jakože jaký průměr známek musím mít na vysvědčení, aby se na školu dostal a tak. Já osobně třeba, co jsem teďka i na škole, tak tam jsem moc vážený průměr vlastně známek nedělal. Tam jde hlavně o to prostě, jak jste napsali přijímačky a jak se vám povedly talentovky. Ten průměr nikdo takhle jakože moc v potaz nebral, nikoho to až tak moc extra nezajímalo. A nemyslím si, že by to na nějakých jiných školách nějak extra brali. Bere se to spíš na takových těch oborech, kde je to napsané tak, že pokud budete mít takový a takový průměr, tak nemusíte psát přijímačky. Ale jinak na těch školách, kde ty přijímačky děláte, tak ve většině případů se ten průměr moc v potaz nebere. No a vlastně to bude asi tak nějak všecko, co vlastně se na mě furt ptáte. Já fakt nevím, jak se na přijímačky připravit, prostě mně přijde, že přijímačky jsou o tom, že oni si zkouší, co všechno už znáte. Nemělo by to být něco takového, že se prostě budete šprtat nějaký celý knížky a nevím co všecko. Prostě je to o tom, co vlastně vy už znáte, co byste všecko měli z té základky vědět. A pak je to vlastně už jenom o tom, jak moc podlehnete stresu. Pokud máte nějaké talentovky, tak na ty se samozřejmě musíte nějak připravit. Třeba na ty talentovky z hudebky, tak tam musíte prostě si zkusit zpívat, musíte si zkusit to vytleskávání. Pokud na něco hrajete, tak si musíte nacvičit nějakou písničku, že ano. No a na ten projev, vlastně na tu zkoušku z češtiny, tak tam je takových 10 typů. Já jsem už 2 roky chodila na Den otevřených dveří vždycky ukazovat, jak se to má dělat, jak se má předčítat. A poslední rok jsem tam teďka chodila i se Simčou. Takže jsme to všem potenciálním prvákům předváděli. Takže pokud jste tam byli, tak ano, byla jsem to já. Tak zrovna třeba v té češtině jde o to, abyste správně vyslovovali, abyste neměli nějakou logopedickou prostě vadu. Proto tam je ten projev z toho českého jazyka, protože oni si zkoušejí, jestli tam nemáte něco špatně. A oni to vlastně poznají na té zkoušce a pokud si jim něco nezdá, tak vás potom pošlou k logopedovi. A ten logoped si vás přezkouší a pokud nenajde nic takového závažného, tak jste normálně posunutí dál a vaše přijímací zkoušky se hodnotí jako normální zkoušky. Pokud tam logoped něco najde, tak na listině potom těch výsledných zkoušek jste napsaní pod čarou v takové tabulce, kde je napsané, že jste neprospěli z českého jazyka kvůli nějaké logopedické vadě. Takže vlastně pokud chcete nějaké tipy na tady tohle předčítání, tak určitě když předčítáte, tak hlavně pomalu, abyste si stihli dělat takové ty pauzy. Přečítat byste měli tak, že vlastně přečítáte nahlas, zřetelně a pomalu, protože musíte vždycky od toho textu trošičku uhnout, podívat se po těch posluchačích, kouknout se jim do očí, abyste viděli, jestli vás pozorují, jestli vás vlastně vnímají, co vy čtete.
Takže vlastně určitě zvedat oči, to je takové důležité a strašně málo lidí to dělá. Takže vždycky zvedat oči, kontrolovat si, jestli dávají posluchači pozor. A když se přeřeknete, tak prostě nevadí, pokračujte dál. Pokud se přeřeknete víckrát, tak se můžete třeba vrátit k poslední větě a přečíst to znovu. Učitelé, co vás zkouší, ví, že máte stres a že prostě jste takový vystresovaní, tak prostě oni to berou jako něco úplně přirozeného. Máte tam asi 10 minut na přípravu, vždycky si vylosujete text, jdete na chodbu, tam si to prostě promyslíte, prozkoušíte si to prostě přečíst, abyste to měli trošičku připravené a pak teprve půjdete za nimi dovnitř, jim to je kdyby předvést. Pak teda ještě co tam je, tak určitě v té pohádce, co máte, zkuste změnit, nemějte takové monotónní, zkuste prostě měnit ty hlasy té přímé řeči, protože v těch pohádkách je často přímá řeč, tak si zkuste trošičku s tím vaším hlasem pohrát. Když je tam třeba dítě a je veselé, tak prostě aby bylo veselé, usměvavé, takový dětský hlásek nějaký. A když tam třeba uplakaná babička, tak prostě fakt jako taková ufňukaná a prostě nedaří se jí nic a nevím co všecko. Já jsem třeba četla pohádku, kde byla myška, která byla taková upištěná, která řvala na zajíce, tak to bylo cvičit a raz, dva. A nebo třeba zajíci, kteří jsou prostě potom naštvaní, že jo, tak zajíci, běžte na ní. Jo, prostě trošičku si pohrát s těmi emocemi těch postav, s těmi hlasy těch postav. To se určitě cení, to prostě je něco, co tam málo kdo předvede a strašně rádi to vidí, protože ty učitelky by to právě umět měly. Takže to je další takový bod. A hlavně, když začnete číst, tak přečtěte nadpis té pohádky, jak se ta pohádka jmenuje a určitě autora, protože autor si zaslouží, aby byl jmenován, když tu pohádku napsal. Je takové hodně blbé, kdybyste třeba vy něco napsali a někdo někde něco přečítal od vás a nikdo by nevěděl, že je to od vás, protože prostě se pořád traduje jenom ten název a netraduje se ten autor. Autor se to prostě zaslouží, takže ho prosím přečtěte. No a vlastně až to přečtete, tak vás čeká takový, ne extra křížový výslech, ale prostě oni se vás zeptají na pár otázek, třeba odkud jste přijeli, jestli máte nějaké mladší sourozence, jestli třeba někomu čtete, jestli třeba chodíte hlídat děti někomu, nebo jestli jste třeba někdy chodili do dramatického kroužku, prostě jestli znáte třeba někoho na škole, to je úplně jedno, jenom takové to, aby si vyzkoušeli, jestli opravdu mluvíte správně, jestli nemáte nějakou tu vadu a pak už jste prostě propuštění. Takže to takhle byly nějak tak ty talentové zkoušky, na ty se teda připravit můžete, ale na ty písemné prostě nevíte, co tam extra bude, že jo. Někdo se teda na to připravuje, já jsem to nějak tak nechala prostě volně, doufala jsem a vyšlo by to. Takže nevím, je to na vás, pokud se chcete nějak připravovat, tak vím, že na internetu existuje spousta prostě testů dostupných, existují i knížky, i nějaké ty firmy, které ty testy dělají, tak vám za nějaký poplatek to prostě třeba nechají si to udělat, nebo někde i třeba na školách to dělají, na těch středních školách, že si to můžete zkusit, třeba testy na nečisto a tak. Takže prostě pokud chcete se fakt připravit a chcete mít tu jistotu, tak prostě těch testů existuje opravdu hodně. No, já myslím, že tohle to bude nějak tak o přijímačkách všechno. Doufám, že jste se dozvěděli všecko, co vás zajímalo. Já totiž nevím, co víc vám o tom prostě říct. Už mě nic většího nenapadá. Akorát teda fakt se nějak ty přijímačky nějak pohodlně oblečte, nedávejte si nějakou mini sukínku prostě s podpletkama a nevím co všecko. Když potom prostě se v tom nebudete cítit dobře, nějak se prostě pohodlně oblečte. Nekoukejte se na ostatní, koukejte se jenom na sebe a soustřeďte se na dosažení vašeho cíle. Doufám, že se vám u přijímaček bude dařit
A doufám, že vám to teda nějak pomohlo. Rozhodnutí, kam vlastně půjdete na školu nebo nepůjdete, je na vás. Já doufám, že se rozhodnete správně a že se všichni dostanete, kam si přejete. Mějte se moc fajn a u příštího, nebo spíš u dalšího videa